Ahoj, vítám vás u dalšího pořadu jaderné vědy. Tentokrát máme, myslím si, že hodně zajímavé téma, nebo téma, které je hodně aktuální s velmi vzácným hostem, a to emeritní, říká se bývalý nebo emeritní? Nevím, asi oboje. Emeritní zní totiž líp než bývalý. Bývalý, no, znamená, nevím, že... Nevím, to mě nepřipadne. Emeritní mě zní strašně jako zastaralé. Zastaralé. Tak s bývalým guvernérem České národní banky Miroslavem Singerem, který je současně hlavní ekonom CIE Holdingu, to znamená Středoevropského holdingu, bývalá pojišťovny Česká Generali. Pojišťovna, dneska pojišťovna Generali, jak se ty firmy spojí, rozpojí, tak v tom lidi mají chaos. A mimo jiné, vy jste vlastně dělal doktorát na univerzitě v Pittsburghu, doktorát z ekonomie, a proto my se budeme taky dneska bavit o ekonomii jako vědě. A já jsem sice teda studoval Vysokou školu báňskou ekonomii, ale nedokončil jsem ji. Takže jsem se radši na pomoc teda, schválně, já jsem ještě studoval kvůli, abych utekl před vojnou, tak jsem se na pomoc pozval Davida Antonyho Procházku, vedoucího centra Evidence Based Managementu Fakulty podniku hospodářské VŠE. To je celý to úplně krásně, děkuji. Výborně. Téma vlastně, který nás jakoby asi zajímá úplně všechny, kteří na to koukají, mě to zajímá extrémně. My vlastně jsme v posledních letech byli trošičku jako zahlcení pop ekonomii, když to řeknu dobře. To znamená, že ekonomové v médiích chodili a věštili zkázu, věštili, přijde recese, přijde krize, přijde další krize, o rok později krize už je tady, rozpad eurozóny. Já teda nebudu jmenovat ty pop ekonomy, kteří se neustále objevovali i vlastně v médiích hlavního proudu, kteří přinášeli takové jakoby katastrofické vize. A netýkalo se to samozřejmě covidu, netýkalo se to války, který se s tím vším zamíchal. Ta ekonomie vlastně tímhletím způsobem jako věda, která by měla mít nějaká tvrdá data, z těch tvrdých dat vycházet, dostává trošku na zadek, mám pocit, protože najednou se jako objevuje spousta věštců, kteří říkají, že nás něco čeká a ono nás to nakonec nepotká. Ale nevím, mně připadne, že spíš jste jako zaměňujete chyby médií s chybami ekonomů. Tak média milují špatné zprávy, takže dávají prostor špatným zprávám. Já myslím, že procesy teď jako budeme zažívat, takže ani bych trošku bych jako polemizoval s tím, že nenastává. Ale hlavně to je prostě o fungování médií. To je o tom, co vidíte v médiích, ne o fungování ekonomie. A to je samozřejmě problém vůbec jakoby toho vztahu vlastně jakýkoliv vědy k těm médiím, protože samozřejmě to zažili během covidu, že se objevovali různí lidé, kteří nějakým způsobem se tím tématem zabývali a přicházeli s těmihle jakoby fascinujícími, no, bombastickými jakoby prohlášeními. Ale přece jenom tak můžeme říct, že třeba Vladimír Pikora, že jo, tak je to ekonom, který prostě i před roky, nebo jeho manželka, že jo, kteří i před roky, prostě než přišel covid, než teda skutečně nastala ta recese, nastala inflace, tak byl takovým trochu věžcem vlastně zkázy jakoby ekonomiky. Hejte se, vy se možná, jako je dobrý si taky, vy mě tady jako sdělujete svoje pocity, jo? Mluvíte s člověkem, který jako nemá televizi, jo? Který většinu jako informací přijímá čtením, nesleduje podcasty, považuje za mrhání času, protože ten obsah toho podcastu se dá přečíst za 5 minut, jo? No prostě, jestli je to tak, nevím, já jako jsem, přiznám, že jsem manžele nebo bývalé manžele, jak do mě říkal, že se rozešli Pikorovi, nikdy nějak výrazně nesledoval, takže jako nevím, jestli vám prostě připadá jak výrazný, nebo prostě jedni z mnoha ekonomů, no. Možná spíš, jestli na to můžete trochu navázat, že Leoš trošku vlastně jde k tomu, že během covidu lidé často důvěřovali nějakým osobnostem, kteří jsou hodně mediálně známí, zároveň mají jakous takovou odbornost třeba v tom oboru, nebo i větší odbornost. A teď jde vlastně o to, že oni jsou vidět, něco predikují a vlastně jak jim důvěřovat, nedůvěřovat, je to problém té, právě jak jste zmínil, těch lidí nebo těch médií, nebo zrovna ekonomie, že to tam vystudovali, neměli třeba vystudovat. Hele, já myslím, že během covidu se ukázal aspoň z mýho vnímání, který, jak říkám, není vnímání příliš obrazový, ale možná proto jsem naopak, jako, když si uvědomím, že existuje nějaký obraz, tak se vždycky jako to, pro mě je to výraznější. Já myslím, že během covidu jako nastalo něco trochu jiného mediálně, že covid prostě vytvořil takovou tu situaci té základní nejistoty, který lidstvo vždycky jako čelilo příklonem k něčemu, co se zdálo
poskytnout vysvětlení a pravidla, jo? Což je za starých dobrých časů tak. To bylo náboženství. Jednoduché vysvětlení nejlepší. Za starých dobrých časů to bylo náboženství, že jo, teď jsme chytli jako bisop a lidi kolem nich, jo? Teď se podívejte i vizuálně, jo? Ty nejznámější mediální tváře, což nebyly jenom ekonomové, ale Flegr, Smejk a Levinsky, to jsou fakt jako prorocké tváře, jo? To jsou, takhle si člověk představuje jako starozákonní proroky, jo? A takový to touha ty mediální obce potom, aby byly ty pravidla. Jo. Vlastně jo, to je volání po nějakých 10 přikázání. Mm-hmm. Ty pravidla vždycky přišly, že jo, pak se ukázalo, že nejsou dodržitelná, protože nereflektují realitu, protože ta nejistota byla příliš velká na to, aby nějaká pravidla mohla fungovat. Jo. Já si myslím, že tohle je prostě maličko jinak. No. A ty pravidla teda vytváří potom ty mediální osobnosti? My máme poptávku po pravidle v okamžiku, kde jako ta nejistota je velká. Jo. My chceme vysvětlení, aby jsme se, my se vlastně jako špatně vypořádáváme s tím, že ta doba je prostě nejistá. Jo. Jako za všech starých časů jsme se špatně vypořádávali s tím, že už je přijít povodeň, kobylky, prostě něco, tak jsme potřebovali vědět, že to má nějaký smysl a podle mě to je jako velký kus toho, proč je náboženství tak jako obecně přijímaný, protože nabízí vysvětlení. Jo. A když to nabízí pravidla. A když využiju ten příměr pro mě ještě, tak můžeme to použít tak teda, že ekonomie by bylo to náboženství, které nám dává nějaká pravidla. Ne, myslím, že žádný ekonomie, žádný náboženství už dávno v tomhle smyslu není. Když říkám, taky ta pravidla nám nedávali primárně ekonomové. A po těch pravidlech připouštím, že jako někteří moji studenti, mám pocit, že zrovna kolega Levinsky mezi ně patří, protože se jednou říkal, že jsme spolu někde spolupracovali. To časově není možný. Jo, je možný, že jsem ho kdysi na celý den učil nějaký základní kurzy, ale spolupracovat jsme prostě nemohli, protože já jsem odešel předtím, než on se stal ekonomem do praxe. Ale jako většinu toho si odpracovali, že jo, ty imunologové nebo lidi, kteří působí dojmem, že mají něco společného s medicínou a to bez ohledu na to, jaký názor zastávali. Jo. My samozřejmě ale po té ekonomii ty jako odpovědi chceme. Chceme vědět, jaká bude inflace, co se bude dít s tou ekonomikou a předpokládáme, že ti ekonomové mají nějaký sofistikovaný nástroj k tomu nám aspoň nějakou jakoby predikci jakoby dát. Je to špatně, nebo jsou teda ti ekonomové vůbec jako, nebo ekonomie jako věda schopna nám vlastně dát nějakou odpověď, alespoň v nějakých intencích, aspoň v nějakém intervalu. Ale nám ukázal nám dálnici, kudy pojedeme a aspoň říct, že jeden z těch 4 pruhů to nakonec bude. Ale ekonomie je jako schopná vám nabídnout odpověď v intervalech už jenom je otázka, jestli ta odpověď je správná. Jo? Já si jako myslím, že obecně my se, a to se zase vrátím k tomu, co jste říkal, jo? My se prostě neradi směřujeme s tím, že svět je jako já bych řekl, fundamentálně nejistý místo k existenci. Se obklopujeme, že jo, věcma, které snižují tu nejistotu. Jo. A současně se obklopujeme, rádi se obklopujeme i vysvětleníma, které říkají, že to, co se, aspoň ex post nám řeknou, že to, co se stalo, mělo nějaký smysl a je vysvětlitelný. Jo. A to odpovídá i ty poptávce po ekonomii, po čemkoliv jiným. Jo. Když se na to podíváte z hlediska jako vědeckého, lidská společnost je nějaký systém, který je složený vlastně proti tomu, kolik atomů je jako v jednom kubickém centimetru čehokoliv. A jak jsou homogenní. Tak lidská společnost je jako systém, který je složený vlastně ze strašně mála. Jo, maximálně v řádu milionů, 10 milionů, 100 milionů, miliard, to je furt strašně mála. Strašně heterogenních jako elementů, jo, jedinců. A vysvětlovat je pohyb v tomhle smyslu, protože ekonomie je společenská disciplína takového nejistého systému, složeného z heterogenních, různě interakujících elementů, je vlastně strašně těžký. A i ty předpovědi jsou zatížený mnohem větší nejistotou, než si lidi uvědomují. Jo? Já mám vždycky a ty chyby se prostě projevujou a my si to tady můžeme 100krát říkat. A stejně to skončí jako tím, že ty chyby zůstanou, lidi si neuvědomují, jak nejistý jsou předpovědi, nebudou si to uvědomovat, zase proto, že mají tu poptávku po té jistotě. A tu jistotu jim dodávají ty média. A
anebo dneska sítě, jo, to je jedno, ale a jo, prostě máme tu poptávku po té jistotě, tak tam ji někdo naplňuje. Si vlastně říkám, že to krásně může být jako na té křivce poptávka, nabídka, můžeme říct, že, na, že ta poptávka po té ekonomii vlastně, jak se no jasně, obi, jasně, jako jasně. vysvětlující médiu vlastně vstoupá, no tak přicházejí ti lidé, kteří řeknou, a my máme ty odpovědi, jasně, ale, tak, ti, no. ale ti opravdoví vědci prostě nepřijdou, protože řeknou, my nevíme. Jo? Ty opravdové věci taky si myslí, že mají ty taky odpovědi. Naopak ty opravdové věci se podle mě od těch jako cyničtějších ekonomů lišejí tím, že oni skutečně věří, že mají ty odpovědi. Mm-hmm. Oni často skutečně věří, že něčemu rozumějí. A oni jsou schopní ty odpovědi docela jako silně, to já za sebe během z doby, kdy jsem v té vědě působil, která skončila fakt už jako intenzivně, v tom intenzivním smyslu relativně dávno, v tom takovém tom smyslu, že jsem v nějaký dozorčí radě byl Sergeju, tak myslím, že letos nebo loni jsem skončil, ale jako ty věci jsou přesvědčený, jo? Ten pravý vědec je vždycky přesvědčený, že má pravdu. On je většinou přesvědčený dokonce, že rozumí všemu, jo? To, mm-hmm. To vemte si třeba kolegu Hořeního. To je klasický příklad člověka, který věří, že rozumí úplně všemu. A taky o tom rád píše. Jo. Ale to jako, to je v pořádku. Jo. Ty lidi musí něčemu věřit. Jo. Může to být ten důvod třeba, to máme jako jednu z dalších vlastně otázek, tam takové jako Hořejší a omlouvám se. Já jenom ti přeruším. A abych tohle téma ještě nerad hrozně opustil. Samozřejmě jakoby pro Čechy je velmi složitá nejistota. Oni hrozně neradě mají nejistotu. Ne pro všechny, pro všechny, pro každýho, pro každýho člověka. Jo? A ekonomická nejistota je vlastně to nejděsivější, co nás jako čeká. Bojíme se zdražování, bojíme se inflace, bojíme se zvyšování daní. Že jo? Počkejte, jsou děsivější věci. Teď žijeme v době, kdy si myslím, že si můžeme jako takhle podívat na východ od hranice a zjistit, že jsou mnohem děsivější nejistoty. Jo. Ale bojíme se té ekonomické nejistoty, vidíme to i na té ulici a proto je samozřejmě požadavek po těch ekonomech. No ale je teda vaše odpověď jakoby v tom, že když čtu predikce teda ekonomů, nemám věřit nikomu? Uvědomte si, že jsou prostě zatížený větší nejistotou, než máte pocit z toho, jak ani ne tak z těch ekonomů, ale z toho, jak je vám to dáváno, jak prostě se o tom debatuje. Se ta nejistota jako při předpovídání vývoje, znova říkám, systému složeného z relativně malého počtu mimořádně heterogenních a různě mezi sebou interakujících prvků, což ta společnost je prostě strašně vysoká. No. Mm-hmm. To znamená, že tohle je prostě úplně základní limitý ekonomie, že vlastně popisuje tak složité ekonomie, vztahy. Ekonomie začala tím, že se spíš snažila vysvětlovat fungování toho systému, než ho předvídat. Jo? Ten požadavek na tu předvídatelnost, ten trošku souvisí se vznikem centrálního bankovnictví, se snahou nějakým způsobem tlumit výkyvy hospodářského cyklu, ale tím vznikly ty požadavky na ty predikce, na to předvídání, ale původně ekonomie spíš vznikla jako něco, co se snaží de facto dát systém do toho, jak funguje kus lidský společnosti. Jo. To znamená, když to vulgarizuju, tak ekonomie je silná v popisu toho, co se stalo a proč, ale ekonomie už vždycky selhává. Ne vždycky, ale ekonomie umí podávat vysvětlení, umí taky říct, že někdy jako umí říct věci, které jsou docela silné a budou většinou tou společností ignorovaný. Třeba teď jako umí ekonomie v zásadě říct, že regulací jako trhu, zvětšením náporu regulace na trh s energiem, a že, o který teď debatujeme, dlouhodobě řešení nevznikne, no. Protože řešení jenom v tom, že těch energií, aby byly levnější, bude víc nebo minimálně stejně, kolik jich bylo do zavedení sankcí proti Rusku. A to u těch klasických energií vyžaduje nějaké investice do toho sektoru. Ty investice v tu těžko přijdou v okamžiku, kdy ten sektor je regulovaný, čím se mu jako s těm investorům vlastně snižuje ta míra výdosu a zvyšuje nejistota, jo. To jsou jako věci, které ekonomie umí říct docela se slušnou jistotou a teď budou ignorovány. Jo? To už teď říkám jenom jako prostě pozorovatel společenských procesů. S jistotou říkám, že teď jako 2-3 roky toto bude ignorováno a my si budeme hrát na to, že umíme ty stropy. A možná zažijeme i jako v 70. letech v Americe
zažijeme i ty chvíle, že v některých místech budou moc jako jezdit v sudé dny jenom auta se sudou koncovkou na SPZC a v liché dny jenom auta s lichou koncovkou na nebo on SPZC. Nebo se 4 pasažéry. No, nebo se 4 pasažéry, nebo v obojí, jako. To je jedno. No? Mám pardon, ještě když se bavíme o predikcích, tak ty jsme asi spíš mluvili o těch jednotlivých ekonomech, jak Leo zmiňoval z počátku. Když se podíváme třeba na predikci ministerstva financí, nebo když se podíváme na ČNB, když vlastně vydává ty predikce, tak jsou o něco silnější třeba než ČNB jednotlivé? Historicky má trošku, predikce ČNB historicky mají jako trošku lepší, lepší performance. No. Ale já mám větší aparát, prostě když 60 lidí systematicky něco dělá, učí se z vlastních chyb, tak by to mělo dlouhodobě dělat o trošku líp. Může to být něco jako ten collective wisdom, nebo to je spíš, že vyloženě funguje dobře byrokratický aparát? Hele, já si myslím, že je to hlavně o tom procesu. Že ten proces má nějakou strukturu a má nějaký učení z chyb a má nějaký za rok a půl se prostě všichni dívají na to, kde jsou chyby a z toho se dá něco vyvodit. Jo. Já vám dám ale jako hezký příklad. Já si pamatuju, že na počátku minulý dekády, někdy prostě 2010 plus minus, velmi dobře taky predikovala Evropská komise naši ekonomiku. A to mě bylo jako divný, protože v Evropské komisi tehdy byla, já si teď nevzpomenu bohužel na jeho jméno, nevýhoda stáří. Jsem věděl, že je tam jeden nebo dva ekonomové, který dělají Českou republiku. Tak jak je možný, že tak dobrý. A pak jsem s dotyčným jako seděl, to si pamatuju, že to byl, a říkal jsem, jo, jak to, že jste nás předvírali jako tak dobře, teď byste byli skoro tak dobrý jako ČNB. A začal strašlivě smát a říkal, hele, úplně na rovinu, jo. Hodili jsme kostky. Ne, my jsme vzali tu předpověď, čo doba, vždycky jsme ji maličko někde opravili, nebo jsem vzal, aby to nevypadalo, že ji přímo kopíruju. A tím pádem mě to vycházelo dobře. Mm-hmm. To mi přijde jako důležitá otázka, hlavně jakoby pro ty naše diváky a posluchače, přesně komu věřit, jakoby, protože to je vůbec to, co v té vědě, ale v jakékoliv vědě řešíme jakoby pořád, protože se v každé vědě v přírodních vědách objevuje přesně, jako přijde jedna silná osobnost, má nějaký názor, vy jste to říkal, že ti věci mají jasný prostě stanovisko, jsou přesvědčeni o tom, že pravda, bude to tak a vlastně ti lidé samozřejmě chytají a často jakoby inklinují k těm silným osobnostem. To znamená, že komu v těch předpovědích a zvlášť těch ekonomických předpovědích, komu jako věřit, podle koho se zařídit, když chci řešit, jestli teda mám se pustit do stavby domů, ne, to radši nedělejte, to vám řeknu rovnou já. Ale jestli prostě jak investovat, čeho se bát, jak počítat svůj biznis, ať už jsem živnostník, nebo prostě mám jako střední firmu. Je to teda ČNB, na to můžem sadit. Já jich spíš řekl, jako, že mě připadne prostě strašně chybná, teď se omlouvám, no, jako, ale ta otázka mě připadne blbě. No. Věřit mám sobě, no. Věřit mám lidem, který znám, věřit mám něčemu, co můžu kontrolovat, jako touha mít víru v někoho. V nějakou instituci je podle mě jako vždycky chyba. Já spíš to malinko reformuluji. Můžu věřit, ne, když už něčemu věřím, tak určitě ne jako nějaké osobě, která nám teď něco říká. Můžu věřit nějakým pravidlům. Jo? Prostě když jsem normální, typický normální člověk, no, typický, člověk, který uvažuje o nemovitosti, bude asi spíš střední třída plus, že on a to zná, že mám nějaké úspory, to zná, že mám nějaký dluh na sobě a tak a přemýšlím teda o tom, jak mám. Tak jako platí docela jednoduché pravidlo třetin, jo. Že za běžných okolností má smysl mít zhruba třetinu majetku v té nemovitosti, ať už je to byt nebo barák, třetinu majetku v něčem dlouhodobě investovaném, akcie, prostě podílový fondy, to zase nechám jako na každém a zhruba třetinu mít v něčem likvidnějším, co můžu kdykoliv použít, když se odstl nesnází, vyhodil mě z práce a tak dále a tak dále, jo. Někomu v rodině se něco stalo. To je pravidlo, které jako dává smysl, jo. A blbý je, že většina lidí chce věřit jako něčemu detailnějšímu, jo. Ale za to ta ekonomie nemůže, jo. Když tady, pardon, já jsem nechtěl skákat do řeči,
reformulovat trochu tu otázku Leošovu, že když se zabýváme vlastně kritickým myšlením, tak říkáme, nemůžeme si ověřovat úplně všechno a někdy zkrátka v některých věcech, když to nechceme přímo studovat, tak se musíme spolehnout na nějakou instituci nebo na nějakého odborníka, co vlastně pomůže v této oblasti, kam se dívat. A to nemusíme jenom do Česka samozřejmě. No jo, ale já se vám snažím říct, že nic. Jo. Já jsem jako hrozně skeptický vůči jako představě, že ty odborníci se jako nemýlej, nebo že vědecký konsenzus, kdyby byl vědecký konsenzus jako vždycky tím správným vodítkem, tak vlastně v té vědě nedochází těm přelomům. Jo. Vědecký konsenzus někdy může být úplně mimo. A vždycky, když slyším dneska, že někde je vědecký konsenzus, tak to vy byste měl vědět z historie vědy, že jo? Mezi válkama, mimo jiné, jedním z vědeckých konsenzů, silných vědeckých konsenzů, byla eugenika. Představa, že je třeba trošičku jako potlačovat, v ideálním případě nenechávat rozmnožovat ty hloupí, nějak hloupěji, neschopněji vypadající jedince, protože oni jenom tu společnost zatěžují, že jo? A naopak, jako, aby se rozmnožovali ty schopní, zdatní. Němci to dovedli ad extremis, jo? Po druhé světové válce. Ale třeba bym velkým zastáncem eugeniky byl tehdy šéf jedné z nejvýznamnějších amerických vědeckých nadací, jo? Samozřejmě po těch příšerných letech války se všichni snažili na svoji roli u rozvoje tohohle vědeckého konsenzu zapomenout. Ale to neznamená, že to nebyl jako 20 let panující vědecký konsenzus, jo? Já jsem prostě strašně jako skeptický, když slyším, že vědecký konsenzus je toto, a proto najednou jako máme porušovat ty elementárnější pravidla, jako třeba, že existuje nějaká svoboda názoru, že ten názor můžou říkat i lidi, jejíž názor je nám nepříjemný a který nám připadají úplně pitomí. Jo, to jsou pravidla. Jo. To jsou věci, které nám umožňují jako dlouhodobě přežívat bez průšvihů. A jakmile máme jako pocit, že tady je někdo, kdo nám říká tu pravdu, tak já jsem jako skeptický. Jo. Já myslím, že v ekonomii zažila takovýhle posuny od něčeho, co byl konsenzus té ekonomie a najednou přišla vlastně docela dramatická revoluce a z toho konsenzu zůstal kámen na kameni. Teda zpátky ještě promiň, jenom k tomu, protože se bavím o historii vědy, tak jenom jako velmi, velmi zase krátce to zase hodím zpátky. Že my jsme vlastně moc rádi za to, že ta věda dokáže mít ty samoočišťující mechanismy. Že sice jako ale umí mezi tím napáchat, mezi tím když napáchat? Bránali vážně, určitě, jo? Určitě. Bránali jako návodkování, díky kterému můžeme jako porušovat ty elementárnější pravidla právě na ty názory a na to vysvětlování a na to, že i blbej názor má právo zaznít i úplně hloupej a zdánlivě škodlivý vůči vědeckému konsenzu názor, co může existovat. Jako umí napáchat docela slušný škody. Jo. Konec konců já jsem jako vyrůstal v tom vědeckém systému, že jo, kde konsenzem bylo, jak teda má být ta společnost jako budovaná a musím říct, nebyla to jako žádná sranda. Jo. Samozřejmě jsou zvlášť v přírodních vědách prostě některé věci, které už jsou de facto nespochybnitelné a samozřejmě v okamžiku, kdy někdo říká ten názor, nechť ho říká, samozřejmě pak zase někdo jiný má právo říct, ale je to blbost. To má právo říct. Akorát já si dovolím říct, že zase to pravidlo rozlišování toho, co má zaznít, nemá podle mě nic moc společného s pravdou. Jo. Já vám dám jako příkaz. Když teď řeknu, dneska je pátek, to je zjevná pitomina. Jo. Je to problém, že to říkám? Určitě není. O nikoho to neuráží, nikoho nic to netrápí, prostě jenom si divák řekne, ten singer to je ale pitomina. Počkejte, ale promiňte, ale když řeknu a takovouhle jako větu můžete slyšet dnes a denně a číst. Řeknu, vy zastáváte špatný názor mimo vědecký konsenzus, měl byste být ostrakizovaný, váš názor by neměl přijímaný v médiích a vlastně kdo s váma mluví, už tím škodí. No to je přece věta, kterou zažíváme jako dnes a denně. A tahle věta mě už připadne jako mnohem blíž tomu, co je nebezpečný. A pak je samozřejmě, a když budu říkat, tohle pána mají oběsit, pojďte ho, tak to je jasný, jo? To už je na trestní zákon. A ten trestní zákon, to pravidlo přece není dělaný podle toho, co je pravda. Jo? To pravidlo trestního zákona není založený zdaleka tolik na té pravdě, jako na tom, že můžu bezprostředně jasně poškodit něco, někoho jiného, až v extrémě na životě. Jo?
A to si myslím, že bychom neměli v té debatě, dostáváme se daleko od ekonomie, ale v té debatě o tom, co jako má být, se strašně moc zdůrazňuje ta pravda. Zatím mimochodem zase ta touha věřit, víra, jistota, ale v reálu je to zase o těch elementárních pravidlech, na který já jako věřím a který říkají, nemám škodit bezprostředně těm, co říkám jako někomu jinému. Vlastně přemýšlím, ještě se vrátím k tomu pátku, tak v momentě, kdyby mi pravidelně vlastně budete říkat, že dneska je pátek, nebo něco obdobného, tak já vlastně budu mít menší a menší tendenci vám důvěřovat i v jiných věcech. No jasně, to je celá v pořádku. Tam bude nějaká historie. A proto je fajn, že to říkám a že vy to slyšíte, protože všichni ostatní si řeknou, hele, tomu Singerovi... A to mi vlastně pomáhá v té otázce předchozí, kdy to je, jestli tady spíš důvěřovat například ekonomům a jejich třeba predikcím v momentě, kdy se neustále pletou. Jestli to je vlastně podobné, jako že je to pátek, nebo jestli to byla prostě chyba, nebo zkrátka náhoda, a nebo jestli to není to samé. Jestli to, že oni to nedělají, že většinou asi možná kromě nějakých popekonů. Já myslím, že je to jako, že praktický význam té otázky je relativně malé, jo? Protože my prostě chceme důvěřovat. Hmm. Takže když uvidíme, že se nám nějaký ekonom v poslední době hodně pletl, tak si z něj začnou ostatní trošičku dělat legraci a tak. Pak už záleží na tom tak, jak charismaticky působí na té obrazovce, ale principiálně ho nahradí někdo jiný, protože ta poptávka po té víře tu furt je. No, takže z praktického hlediska se teď jenom bavíme o výměně jednoho mluvícího obličeje za druhé. Já se snažím říct, že bychom měli méně poptávat tu pravdu. To jsem zrovna chtěl říct, že teda v tuhle chvíli zatím mi to trošku jako vychází, nevěřte ekonomům. Já jich jako řekl, nepoptávejte pravdu. No. Nechtějte od ekonomů prostě... Nechtějte ani od někoho jiného ty pravdy. Jo? Chovejte se, hledejte ty pravidla, které vám umožňují jako dobře žít i v té nejistotě. Jo? Svědomím té nejistoty. Jasně. Měli bychom to hledat teda v ekonomii jako takový, anebo bychom mohli hledat ty pravidla mimo? Já myslím, že ty jako pravidla ty existence lidský, jo, jsou někde na průsečíku zkušeností, které by se asi daly najít někde jako ekonomie, antropologie, možná psychologie, možná prostě lidi, kteří jsou srovnaní sami se sebou dlouhodobě, by něco věděli. Jo. Já jsem si jako třeba se zájmem nedávno přečetl Pedersena, kterýho nepovažuji, některé ty věci jsou pro mě strašlivý. Jste Jordana Petersona. No, jasně. A některé ty věci jsou dobrý. Mně se třeba strašně líbí to pravidlo, nečekejte, že život má, že někdo má jako právo, nebo že život má být jako plný štěstí. To má těch 13, jo, život, je, životě, pro život. To se mi jako líbí, jo. Život není plný štěstí, jak čím víc, já myslím, že většina lidí to vlastně neví a proto je nešťastná z toho, že není furt šťastná. Jo. To mě třeba připadne jako dobrý pravidlo. A jsou tam věci, které já říkám, já jsem si to přečetl ze zájmu. Pokoj, než budeš ostatní říkat, co mají dělat. Řada věcí. Moje třeba věc, vždycky jsem se snažil učit lidi, se kterými jsem dělal, nebo který dělali v nějakých skupinách, který jsem vedl, aby víc poslouchali. Jo? Poslouchej a zamysli se, než promluvíš. To je dobrý pravidlo. Jo? Pak je to vynikající, mám pocit, možná i z pelíšku dokonce, ale je skvělý, komu tím prospíváš. Jo? To je vynikající otázka, když někdo něco řekne, se zamyslet, jo? Komu tím prospíváš. Prospěl si aspoň jednomu sobě, tomu, komu jsi to řekl, té společnosti. Pokud nenajdeš, jo? Tak si asi nemusel mluvit. Jo? To jsou jako dobrý pravidla. Já se vrátím k té ekonomii. Vás to nepustím. Vy chcete tu víru. Vy chcete identifikovat ty správný proroky v té ekonomii a já vám říkám, že žádný správný proroci obecně neexistují. Mě zajímá ty limity ekonomických predikcí. Je dobrý, že neustále mluvíte na hlas. Protože já o vás vím, že jakmile stišíte hlas, tak vás to naštve. To je pravda. Já jsem ten typ, když začne mluvit pomalu a potichu, tak může dojít pak k tomu výbuchu. Já špatně slyším, takže pro mě už jste před výbuchem. Jaký jsou, pokud Česká národní banka, mluvili jsme o tom, že má celkem funkční predikce. Z čeho ty její predikce vychází? Jaký jsou vlastně ty vstupy, jakoby, ze kterých ona potom nakonec nám říká, bude takováhle inflace, bude takovýhle HDP,
tohle se stane. Tuto chvíli, že ta debata mimochodem vůbec není o tom, jestli přijde jako recese, to se vnímá jako skoro jistota. Ty katastrofy, které můžeme zažít, jsou fakt jako mnohem horší než HDP, klesneme o 2% dolů. Vrátíme se zpátky do toho, co jsme zažili v 50. 60. let, anebo se vrátíme do 70. let. Ekonomie je vlastně fůra historek nebo představ o tom, jak ta společnost funguje. Někdo by řekl, měli jsme Trumpy, ale sorry, jako Trump a už pevně zasedlej Adolf Hitler, to je sakra rozdíl. Se to týká nějakého trhu, kterého je dobré, když do něj začne někdo, kdo rozhoduje kérovat, aby aspoň trošku tušel, jak ten trh vůbec funguje.